Já jsem nestydla, mám rýmu, tak je to teda lepší trošku. Ale mám rýmu, úplně mě slzí oči z toho, uši mám zalehlý s tý rýmy, takže to je fakt super. Mám na sobě tady nějakou random mikču a no, jako víte, pláky. A je kolem 12 teďka, nevím přesně kolik, ale já si jdu plit tátovi. My si tady zbalíme hezky skincare a umrvání. Ještě bych mohla dát vypadat tam pěti špinavých. Berem toner. Serum asi neberu, jakože normálně na obličej. Of course serum na řasy. SPF-ko. Tady ty věci vezmu. Kryšičky na řasy. Řasenku. A to je vše. Potom jenom si zapomenu odmazátku na pusu. Ty chtěli zbalit oblečení. Za sebou asi vezmu džíny. Kdyby náhodou něco. Vezmu sebou jedno dlouhý tričko. Tak si sebou beru tarotové karty, jednu knížku, druhou knížku, další tarot. Beru sebou stojánek na vlny tyčinky a vlny tyčinky sebou. Nejnovější tady mám tady ty. Potom ještě troje. Nějaký lobán, jo. This, nejlepší vůně. Milujeme kameny, nejlepší. Tady to. Já si to musím objednat na internetu. Já jsem tam byla už dvakrát, jsem to chtěla najít a nikdy jsem ji tam už potom neviděla, protože jsem nějak nenašla. Nevím, jestli tam byla, jenom jsem ji nenašla, nebo tam nebyla. Ale prostě nejlepší, to miluju. A potom tady mám vanilu a levander. A ty obě taky moc hezky voní. Tady už mám poslední jednu. Protože ji fakt úplně miluju tu vůni. Ale jinak tady ty troje si sebou vezmu a beru na to i ten stánek. Tady jsem dostala k Vánocům a je McGorgeous. Mě teď došlo, že to jsou vlastně ty čakry. Je mega pěkný, nějaký kovový a fakt mega pěkný, úplně fakt. Koukněte na to, to je nádhera. Nádhera. A proto si sebou beru všechny věci, jako je kamera, počítač, tablet. Abych vám mohla potom co nejrychleji si stříhat tenhle vlog, abyste ho zase měli co nejdřív. Nabíječka, počítač, nezapomeneme na myš. Já jsem si teď říkala úplně, že nevím, kde mám stativ na kameru, že tam mám jenom tu jednu, že ji musím najít. A já ji mám, že jo, vy jste na tom stativu. Už jsme zde. Venku je úplně hezky teď. Táta začíná dodělávat koupelnu, takže vyndal vanu, no protože vanu jsme tam dávno měli, ale teďka jsem tam dělala sprchový kout, takže tady máme takhle vanu vyndanou, aby tam táta měl místo na dodělávání. To je tatači. Oh my god. Koukali jsme se na tady, co jsme takové babičce. A je tam úplně hrozně moc tady těch práskacích. Jdeme vyzkoušet ochutit si popcorn. Tady přichuť šunka sýr, ale teda vůbec nevím, kolik tam toho dát. Myslím si prostě... Ah, palí. Je tam možná nesypu celý, jak se to nepřesype. Proházet, ne? Tak teď jste stěl. Jak? Kolik tomu dáváš? 10 z 10. 10 z 10. A to je úplně jak v kině. Ale úplně. Mňam, to je dobrý. Ty jo, to je neskutečný, ale. Takže jestli budete někdy zkoušet, tak stačí 10 gramů, nebo jakože 2-3 lžičky malý do celého toho jednoho popcornu, co si koupíte normálně a úplně to stačí. Mňamkýs. Je to dobré, Eli? Mňamký. My teďka budeme zkoušet se kouknout na film Projekt Adam, na který prý koukal táta a prý je to mega dobrý. Já to znám, že já jsem udělám kde na TikToku nebo kde, ale teďka se na to pojďme zkusit kouknout. Takže předtím jsem se zbudila. Jsem opět otekla neskutečně.
Po dlouhý době jsem si na spaní vzala this. A já to pak miluju. A jsou mega slay, hlavně jsou spongeboboví, takže ještě lepší. Tak jenom to zase zauším, protože to je lepší. Sice v tom vypadám ještě jak víc debil, ale nevadí. Já mám dneska úplně neděli, protože prostě jsme včera byli doma, dneska jsme doma. A on je teprve pátek, ještě sobota, neděle a pondělí. Mega super. Jak používám tu Niveu, tak zatím jako pleť se nějak nezhoršila kvůli tomu. Juče už nosí normálně moje plavky, co jsem měla před dvouma rokama. Nebo jako před dvouma rokama mi bylo 12, takže... Ale prostě už je crazy, že ona prostě je takhle velká už. Ona roste, ona roste. Ruský řasy. Já v každém vlogu, v každém řeším řasy. Ale v každém, fakt úplně, vždycky jsem jako dneska mám hezký řasy, dneska se mi nepovedly řasy, dneska si uděláme řasy. Mně přijde, že řasy jsou tak jako nejdůležitější na tom celém make-upu, že, nebo mě aspoň, že mě stačí řasenka a je to prostě hezčí, když mám hezky vidět ty řasy a nevypadá to, že jsem nějaká bezřasá vedliba. Astrid, Sensitive Skin, SPF. I still don't know how much. Tady to vypadá, že si dám málo, ale přitom to je pak tak moc, ale zároveň to úplně přesně stačí. And here we go na řasy. Snad se mi dneska povedou. A jdu zase k tomu jinému zrcadlu. Co jsem si to sakra udělala na té hlavě teď třeba? To je hrozný, to předělám. Musím vymyslet, co si udělám na té hlavě. Dneska večer se budu mít. Dobré ránko. Já jsem teď stala. Teda jsem extrémně natekla. To se vás teda přivítala v plném krásě. Já jsem k vánocům dostala tady ten sypaný čaj. Chci si ho zkusit udělat, jestli bude dobrý. Takže... Here we go. Jo, mám super ponožky. Protože mě je zima, že jo? A tady ty jsou jako nejlepší, protože v nich je fakt teplíčko. Dobrý den. No. Si na vás rozsvítím, tak počkejte. Mám tady připravenou tuhle věc. To je takové to na kafe, ale je to prostě třeba třikrát menší. A proto tu máme this. Ale třeba vůbec netuším, kolik se toho má dávat, protože jsem si nikdy nějak si paniče nedávala, protože jsem vždycky měla ty, kde jsem si do toho dala takovou tu, takže to bude zajímavé ještě. Vypadá to, jak kdybych si tady ven zašla na zahradu a sebrala prostě suchou trávu. Víte, co mi to připomíná? Jak jsme si jako malí děti dělali lektvary ze všeho možného, vody, hlíny, písku, kytek. Jak jsem to jaká úplně míchala, tak... A vypadá to slej. To tady necháme chvíli vylhovat. Takže, už se to chvíli vylhovalo. A my to jdeme zkusit tastenout. To mě baví. Tak to je právě čaj. Jsem úplně totálně zapomněla na ten čaj, takže už asi bude vystydlej. Tak ten je fakt dobrý. Hello. Takže já jsem se zase chvíli zapomněla ozvat. Tenhle vlog bude podle mě nejvíc zamotaný vlog, co jsem kdy točila. Protože jeden den točím, další ne. Druhý den natočím, jak si dělám snídani. Pak dva dny netočím. Tak já jsem včera netočila, dneska zase točím. Zítra budu točit. I promise. Já jsem teďka, co jsem ty dnešek a včerejšek byla doma, tak já jsem nemohla vám stříhat video. Kvůli tomu, že jsem si u táty zapomněla nabíječku, takže jsem jenom chillovala, nestříhala nic. Ale teď už finally mám nabíječku, takže pravděpodobně budu stříhat. Zítra a v pátek jsem teda doma. Ostatní píšou přijímačky, takže až to vyjde, tak já doufám, že jste se svými přijímačkami spokojeni. A my zítra jdeme do kina.
Jedeme jenom s Lenkou, protože dávají nějakou horodovku. Takže se mega těším. Je to nějaký jakože... prostě takový ty exorcisti, je to takový to démonický horor, nebo jak se tomu říká. A mega se na to těším. Asi se budeme bát, ale mega se těším. Koukám tady na vlog od Tadeáše. Nejlepší videa, jestli nekoukáte na Tadeáše, tak se běžte koukat na Tadeáše, protože jeho videa jsou the best. Jestli si užili Velikonoce, já toto video pravděpodobně vydám hodně za Velikonocema. Já jsem na Velikonoce šla ještě koledovat s tátou a s holkama, protože nevím, nechtěla jsem být doma, když jsem mohla být prostě s tátou. To je prostě hrozně divný, jak ostatní jsou úplně vystresovaný, prostě ostatní čekají zkoušky na střední školu. A je to hrozně divný, protože já už tam prostě za sebou. Je to crazy. Ale prostě obojí má výhody i nevýhody. Já mám výhodu, že to mám za sebou, ale měla jsem nevýhodu, že už jsem to prostě měla dřív. Měla na to víc času, ale mají nevýhodu, že to čeká prostě později. Prostě všechno má své výhody a nevýhody. Já mám v plánu být zítra trochu produktivnější, než jsem byla dneska a včera, protože jsem dneska a včera vážně produktivní vůbec nebyla. Jediné, co jsem udělala, bylo to, že jsem si udělala oběd. Ale zítra mám prostě v plánu. Ještě se to chci napsat, protože já na to vždycky hrozně zapomenu. Prostě chci někdy něco udělat v nějaký den a pak najednou jdu spát a vzpomenu si třeba na tři věci, které jsem, nebo na tři ne zase, třeba na jednu nebo na dvě věci, které byly ty nejdůležitější, co jsem v ten den chtěla stihnout a neudělala jsem to. Takže já potom ještě teď asi to nějak napíšu, protože na jednu stranu není dobrý si psát podle mě úplně všechno, co chceme stihnout, protože já jsem vždycky chtěla hrozně moc věcí stíhat a psala jsem si to a určitě dávala jsem si to, protože to je prostě hezký. Ale vy tím, jak si to naplánujete podle sebe, tak já třeba to mám tak, že já vždycky zapomenu na to, že prostě, nevím, máme oběd. Prostě s mamkou jdeme na procházku, mamka potřebuje pomoc doma a to já si tam do toho nenaplánuju a pak to nestíhám a pak mám jedině blbou náladu z toho, že to prostě nestihnu. Takže teďka mám maximálně prostě 2, 3, někdy 4 věci na to, co si v ten den stihnout a snažím se jakože si to nebrat tak, že nic nestíhám, ale že to prostě stihnu jindy. Dobré rankys. Takže vstala jsem trochu později, než jsem jako plánovala, že vstanu. Mám nateklý oči extrémně. Takže, dámy a pánové, ladies and gentlemen, dělám si hranolky, protože dej mi to nejjednodušší. Je asi půl druhý už. Půl druhý. Furt jsem se nepustila do stříhání, což je špatný. Nebo jako... Ne, já jsem se do toho tak jako napůl pustila, ale já jsem si přetahla videa do počítače, fotky a videa, dá se tam prostě sošky a pak jsem si rovnou poslala fotky na náhleďák, takže jsem si pustila video na YouTube a začala jsem dělat náhleďák, takže jsem dělala náhleďák, s kterým ještě jsem spokojená, možná to budu dělat úplně celý znovu, úplně celý jinak. Vy pak uvidíte na tom videu, jak jsem to teda udělala. A tím, jak jsem začala dělat ten náhleďák, tak už jsem prostě nezačala stříhat, takže si teď dělám oběd a pak se do toho nějak pustím, ať to mám prostě už rozdělený a třeba bych to mohla zítra už s jinou dostříhat, tak už tam hotové. Ty vypadá přesně jak z mekáče, ale úplně sleek. Už je 4:14. Začala jsem stříhat video? Ne. Četla jsem si chvíli? Ne. Ačkovala jsem si chvíli? Ne. To byly všechny ty plány, co jsem si napsala včera, abych je dneska udělala. Ale máme ještě zítřek. Zítra se na to opravdu vrhnu, ale já se teďka začnu připravovat, protože za chvíli
Tak už půjdeme do té Prahy. Půjdeme dřív, aby jsme právě s tam ještě tak koukli na nějaký ty trička, věci a tak. Kolem pátý pojedeme. Jest, takže za 3/4 hodinky nějak tak. Gorgeous lashes. Já jsem teď chvíli používala tu Niveu, ale ono to bylo hrozně blbý večer, když jsem se jako odličovala. Tak ono potom, i když potom odličování jsem měla prostě suchý obličej, tak furt tam bylo asi nějak trošku toho odličovače a vůbec to nešlo rovnat po obličeji ta Nivea. Takže zase jsem přišla na tenhle. Já nevím, jestli se mě to jenom zdá, nebo mám ty řasy hezky jako delší a delší, díky tomu seru, že už vidím nějaký ty výsledky, ale nevím, jestli to je tím, že si tu řasenku dělám jinak, jinou řasenkou, anebo jestli to je fakt tím, že to serum prostě funguje. Já jsem se teďka nedávno koukala na nový Adele Brandy video, kde tam přesně ukazovala nějakou fotku, kde nějaká paní si dávala SPF-ku jenom na obličej a ne na krk. Takhle když si jám na ten krk, tak mám prostě hlasek, kdyby se mi chtělo brečet. Ale no, kdyby vás to zajímalo, jak to vypadá, tak se ještě podívat na Adele Brandy nejnovější video teďka, co tam má. Glow Up dole, teda 2023, myslím. A tam to bylo, no, že to je jako důležitý. Ten morgen. Nebo už bych spíš mohla říkat dobré dopoledne, už asi 11:30. Ale... zápis, budu dřet panečky, všechno úplně, určitě to mega pofelí. A pak si zajdem asi rychle do Oliva na nějakou ňamku. This is Ola. Ola. Já jsem tak trapná někdy, to je hrozný. Stydí se za mě někdy? Jo. Já se nepamatuju třeba, kdy jsem se za tebe nestyděla. To byl joke. Tak se ukáž, Lučo. Dva, že spadneš. Ty se zvedneš a začneš se houpat. Tak mi jdem, jo, Juli. Tak čau. Takže, jak už všichni víte, tak teďka půjdu do prváku. Tím pádem mě čeká od září i taneční. Nevím, proč se blbne světlo. Už samozřejmě začneme objednávat šaty a dvoje už přišly. Měl jsem v plánu objednat jedny zelený, ale ty nebyly na skáně, tak jsme vzali bílý a modrý. A jdeme se tady zkusit. Jsou teda extrém dlouhý. Já vám je teďka tady nějak ukážu. Jakože tady vypadá, že mě budou krásně, jo. Jsou úplně takový korzetový nádherný, vzadu to je úplně gorgeous, ale jsou teda extrémně dlouhý. Třeba tolik bych je potřebovala ustřihnout, aby mě byly jako dobře.
jdem se zkusit, mě hrozně zajímá, jak mi budou. Takže prosím pěkně, takhle vypadají modré šaty. Mají tady takhle rozparek. To jsou mé botky. Ale teda jsou moc dlouhý, to by se museli zkrátit. Já je miluju. Miluju, miluju. Kamo. Ty jsou nejvíc gorgeous. Oboje. Já nevím, jestli mám si vybrat jedny. Nebo jako nevím. Ještě jsou naskladněné ty zelené, takže ty objednáme. A pak se rozhodnu mezi těm modrýma a zelenýma, jaký si nechám. Prostě já mám pocit, jak, že jdu na svatbu. Že mám svoji svatbu. Hej, dělá si srandu, kočko. Jediný, co tak tady ty košičky, takový, já nevím, jestli tím, že na to jsem zvyklá, nebo se to ke mně fakt jako nehodí, nebo to je velký na mě, nevím. Jsem říkala, mě se prostě splnil sen, já jsem princezna. Já mám prostě šaty jako nějaká princezna. V těch modrých, tak vypadám přesně jak Popelka. Sám můžete napsat, jestli se vám na mě líbily víc, jestli ty modré, nebo...